Ahoj, já se dneska pokusím upoutat tvou pozornost povídáním o toku pozornosti. Napadlo mě to dneska tak v trolejbusu, když jsem si všimla, že i v tom trolejbusu máme televizku a na ní nám běží reklamy, zastávky, různé informace. Dokonce tam byla i nějaká soutěž. Sledujte televizku v trolejbusu a vyhrajte to a to. Rozhlížela jsem se a všimla jsem si, že mnoho lidí má své zraky, svůj pohled a svou pozornost upřenou do těchto televizorů. No, ono tak, to tak v marketingu funguje, že se snaží chytit tu naši pozornost a zaměřit ji na něco, co považuje za podstatné. Já se o to vlastně snažím teďka. Je to to samé, co dělám já teď. Upoutat svou pozornost a na něco ji zaměřit. A v životě to takhle chodí často. Píše o tom Miguel Ruiz v knize 4 dohody, že v průběhu toho našeho ochočování to takhle dělají učitelé ve škole, upoutávají naši pozornost a zaměřují ji na učivo. I naši rodiče se snaží rozptýlit pozornost, když ji věnujeme něčemu špatnému, upoutat pozornost na to, co je podle nich správné. A proč teda ta pozornost je tak důležitá? Proč je tak cenná? Ten pohled a ta energie, která z očí vychází, je hrozně cenná, protože pomáhá věcem, na které se soustředíme, růst, přetrvávat, existovat a vyživuje je. To je ten jeden pohled na pozornost. Druhý pohled je takový, že je docela dobré promítnout si v hlavě, čemu věnuju já pozornost. Z okolního světa, skrze oči, skrze to, na co se dívám, co vnímám, které nápisy a podobně, nechávám skrze oči vstupovat do svého těla, můžu samozřejmě i ušima, ale skrze oči to probíhá i na podvědomé úrovni, když třeba jenom vidím nápis nebo vidím nějakou situaci, tak se to zaznamenává do mých myšlenek, do mého mozku. Tak se dostávají tyhle věci do mé hlavy. Jsou přístupné potom mému podvědomí, mému vědomí, přemýšlení. Já ty věci komunikuju tam nahoru, abych tak řekla, do vesmíru. Mohou vznikat tím, co vidím, nějaké obavy, ambice, strachy, nebo naopak naděje a další věci. Takže pečovat o to, co skrze oči můj pohled nechávám vstupovat dovnitř. Jestli jsou to třeba zprávy televizní, které mi můžou přinést právě ty obavy, jak jsem se o nich bavila. A nebo je to něco krásného, příroda, dítě, kočka, pes a tak podobně. Druhá dimenze té pozornosti je pozornost, kterou věnuji já. Ono totiž, já to vidím tak, jako bychom byli svodidlo z energie z vesmíru, která skrze ty oči proudí potom dál. Ten pohled přináší spoustu světla, spoustu energie, která vyživuje třeba rostlinu, které věnujeme pozornost. Zároveň s tím pohledem totiž přichází myšlenka, přichází emoce a to se do té rostliny vlívá. Stejně tak se to může vlívat do našich dětí, do jídla, které si připravujeme. A zkus pozorovat ve svém okolí, co se děje, když něčemu věnuješ pozornost. Jak se chovají děti, když třeba mají několik dní tvé plné pozornosti. Já mám tu zkušenost, že poté, co s dětmi strávím několik dní, kdy jsem jim věnovala pozornost, tak jsou potom takové vnitřně klidnější. Daří se jim lépe. Dětem, kterým je věnována pozornost a pohledy rodičů, se daří lépe. Je to tak vyživuje, jako ty rostliny. Stejně tak můžeš vyzkoušet doma dát si dvě rostliny, které se bude dařit lépe. Té, které věnuješ pozornost, myšlenku, na kterou se díváš, na kterou třeba i promluvíš, anebo té, které si moc nevšímáš. Vlastně Masaru Emoto, když fotografoval krystaly vody, tak tady tuhle moc té energie myšlenky, energie pohledu potvrdil tím, že krystal vody se změní ve chvíli, kdy na ní mluvíme, upínáme tady tu naši pozornost. A mně se líbí připravovat se soustředěnou pozorností jídlo pro svou rodinu. Myslím si, že potom ta energie tak jakoby cirkuluje, protože já do toho věnuju pozornost, věnuju tomu svůj pohled, plné soustředění,
a my to potom zpátky jíme. Takže je dobré se zamyslet i nad tím, jestli často jíme v restauracích, jestli často jíme hotovky, kupované, balené potraviny, které vlastně jsou o tady tuhletu vesmírnou nebo prostě tu řízí krásnou akční energii chudé. Jsou chudé, protože jsou třeba vyráběné v továrnách nebo je dělají lidé ve spichu, kteří to mají jako profesi, kterou nemusí zrovna milovat. A tak nám podávají jídlo, které vznikalo třeba v nějakých negativních emocích a které nedostávalo úplně krásnou soustředěnou pozornost. Takže nad tím je taky dobré se zamyslet. A dneska se hrozně těším, až si teďka v tom podvečerním stmívání západu slunce dám skleničku burčáku, který jsem si včera doma vyrobila se soustředěnou pozorností. Děkuji za pozornost.